Vítáme vás s mým spolupředsedajícím profesorem Zámečníkem na druhém dní vědecké konference. Abych dlouho nezdržoval, představil bych prvního řečníka. A asi ho nemusím představovat příliš obšírně, protože je mediálně známý jako vědec, který snědl tasemnici. A chtěl bych vás na to upozornit, protože to je taková klasická mediální zkratka, která z Juliusa Lukeše dělá vlastně muže jediného vědeckého problému, ale tak to samozřejmě zdaleka není. A pro ty z vás, kteří absolvovali včera workshop o tom, jak se měří věda a vědci, tak vězte, že profesor Lukeš je představitel jednoho z nejlepších biologických oborů v Čechách a je to vědec, jehož scientometrické parametry jsou skutku úctyhodné, přes 8 000 citací a H-index 46. Takže nenechme se zmást tou mediální zkratkou. A když jsme se bavili o tom, na jaké téma promluvit na dnešní konferenci, aby to bylo pro vás zajímavé, rozhodli jsme se, nebo respektive požádali jsme profesora Lukeše o přednášku na téma našeho, nebo vašeho, mikrobiomu a eukaryomu. Takže prosím, máte slovo. Děkuji. Děkuji, já ještě musím říct jednu věc, pokud by jsem byl víc vystresovaný než obvykle, tak je to způsobený tím, že jsem z tohohle prostoru vyšel v roce 1985 z vojenské katedry. To bylo jako, řekněme, úplně místo Mordor, jo. A teď, když jsem sem vcházel a zjistil jsem, kde jsem, tak se z toho ještě furt nemůžu probrat. Ale zároveň si říkám, že to je definitivní porážka zelených mozků teda, jo. Že jsme tady takhle a že je to tak předefinovaný za těch několik desetiletí. Tak jo, takže já bych rád dneska vás přesvědčil, že náš mikrobiom je důležitá věc a začínám tady tou hláškou Stephena J. Goulda, mimochodem skvělého popularizátora vědy, který bohužel zemřel poměrně mlád na rakovinu. A říká tohleto, jsme ve věku bakterií a budeme v něm vždycky. Pár slajdů, které jsou triviální, ale přesto, čeho jsme produktem? Jo? A budeme se, vlastně tahle pizza se nám bude komplikovat. Pesimisti samozřejmě říkají, že jsme 60% nature, to znamená definovaní naším genomem a můžeme to fenotypicky měnit těch 40%, optimisti, mezi který patřím, říká, že nakonec ten genom můžeme svým způsobem života, prostě svým přístupem, zdravým jídlem a tak dále nějakým způsobem předefinovat. Co se děje, je samozřejmě sekvenační šílenství v téhle době. Vy to děláte všichni, tak jenom prostě my jsme toho taky součástí. Nevím, kde sekvenujete, my sekvenujeme teď my jdeme vždycky po nejlevnějších cenách. Jo? Takže se přesouváme z Ruska do Číny, teď jsme v Koreji, dřív jsme sekvenovali v Americe, dokonce v Čechách a tak. Ta laborka, já už ani nevím, kolik sekvenují, máme tam bioinformatiky, který ani už nevím, jak to dělají všechno, ale každopádně říká se tomu drinking from a pipeline, teď, jo? To znamená prostě, jako kdybyste měli potrubí vody na poušti a navrtali ho a snažili se z něj pít, jo? To na vás vystříkne, takže to je teď trošku problém. Generujeme obrovské množství informace, a ty, kteří dokážou z tohohle z toho množství vytahovat podstatnou informaci, to jsou ty, kteří budou vyhrávat. Takže pokud byste se chtěli propojit medicínu s interpretací sekvenačních dat, a já si myslím, že máte vystaráno jako do budoucna. Samozřejmě tohle je takový divný slide, jenom co máme v sobě DNA, jo, tak přestože to možná víte, z každého z nás by se dala natáhnout DNA k Plutovi a zpátky několikrát. Nebo se tomu říká, že Boeing by letěl 6000 let vedle naší DNA natažení. To jsou úplně absurdní představy, ale každopádně to tak je. Úžasně klesla cena sekvenování, že jo? To znamená, že když v Oval Office oznamovali ty dva konkurenti v roce 2000 o sekvenování lidského genomu, odhad byl zhruba 1 dolar na bázi, to znamená 3 miliardy dolarů
a za tu dobu to kleslo někde mezi až kolem 10 tisíc. Neustále jsou vypisované ceny za nejnižší cenu osekvenování lidského genomu a transkriptomu, který potom jsou z nějakého záhadného důvodu plněný. A já jsem sekvenoval ještě v době, kdy prostě se říkalo jedna kilobáze, jeden postdoc ve výborné laborce za jeden rok. To je záležitost teď vteřin, všechno tohle. Takže prostě se sekvenovat, já si myslím, že bychom se měli sekvenovat, že na to je tady ta hláška v podstatě Francise Collinse, že je lepší vědět, než nevědět. To znamená, ten typ argumentací, prostě, proč bychom se nechali sekvenovat, je lepší nevědět, co tam máme. Já si myslím, že ne. Jako vědec je vždycky lepší vědět a podle toho se zařídit. Já jsem se nechal sekvenovat tadykle a jak se vždycky říká tajemně, prostě že ty pojišťovny, až budou znát naší DNA, tak jsou keci všechno, jo. Takže klidně si to tadykle můžete mojím genomem procházet a tak. Já mám to k dispozici. Nejsou tam žádný velký tajemství. Když teda můj syn, když to se mnou prohlížel, jo, tak byl frustrovaný. Ale do téhle pici se nám dostává třetí element. A to je mikrobiom, jo, který v zásadě nespadá do těchto těch dvou aspektů, které byly diskutovaný 100 let víceméně. A zejména teda po objevu DNA intenzivní. A takže tenhle ten mikrobiom se do toho včlenil v posledních, řekněme, maximálně 10 letech a jeho impact na obě tyhle domény roste, jak uvidíme. Tadyhle je pár, jo, já se omlouvám, některé slajdy jsou v angličtině, některé jsou v češtině, jo, ale já doufám, že to se mnou nějak, jak to vznikalo, jak to někde přednáším a tak. Nenašel jsem v sobě tu, řekněme, iniciativu, abych to překládal včera večer do češtiny. Takže, co v sobě máme? Vůbec, napřed začneme tím mikrobiálním životem. Jenom v moři je někde 10 na 30 bakterií a vůbec mikrobiálního života v téhle báze 240 miliard slonů. Jo? Tím chci říct prostě, že ten neviditelný svět je mnohem podstatnější než ten viditelný v podstatě. Jo? I když se to těžko prodává, tady ta myšlenka. A když se podíváte na učebnici prostě biologie nebo přírodovědy, tak se tam objeví ti na začátku nějaký bakterie, pak nějaký prvoci, kteří způsobují choroby a pak už se mluví o ptácích. Jo. Ale když zmizí ptáci, tak se na téhle planetě vůbec nic nestane. Jo. Prostě jsou to dinosauři, kteří už měli vymřít a naštěstí se udrželi. Jo. Ale když by zmizel mikrobiální svět, tak jsme všichni vyřízeni. Většina mikrobů, kteří žijou v našem těle, jsou naši kamarádi a to uvidíme. Občas se zvrtnou, jak taky dobře víte. No a pak je asi dobrý si říct, že přece jenom ty mikroby jako zvládnout nějakým způsobem jim rozumět a ovládat je dobrá věc, protože nás zabíjeli intenzivně a tady ke jsem vytáhnul jenom pár, samozřejmě míchám viry a bakterie, ale prostě byla to obrovský jatka, co způsobovali, co zkracovali životy a to je v podstatě v tuhle chvíli za náma. Mimochodem já takový ty doomsayers, jak říkají, že nás čeká epidemie epochálních rozměrů a tak dále, jo. Já tomu nevěřím ani zbla, jo. Samozřejmě, že se teď bude šířit úžasnou rychlostí, ale také úžasnou rychlostí se proti ní vytvoří prostě léky. Aspoň o tom jsem přesvědčený. Ty znalosti, které máme, bych řekl takovouhle prognózu, aspoň v mojem pojetí umožňují. Takže, kde jsou v nás mikroby? Rád říkám, že i v těch děvčatech, který se tedy neustále snaží sterilizovat, je jich téměř stejně jako v těch, kteří z nás, kteří tuhle akci neprovádí ráno. A donedávna byl odhad, že naše tělo obsahuje desetinásobek bakteriálních buněk než naši. To znamená, že jsme jenom z 10% tvořený našimi buňkami. Tenhle ten odhad byl nedávno korigován, a to v prestižním časopise Cell, kde teda Izraelci, kteří se v parta, která
dělám neskutečně zajímavý výzkum na mikrobiomu, tak to opravila, že to je jenom trojnásobek. Že je jenom každá třetí naše buňka, je, buňka v našem těle je naše. Jo? Ta dominance těch bakterií není tak velká, jak se říkalo. Pak samozřejmě mluvíme o těch obrovských číslech. No a tohle si myslím, že je velice důležitý moment. Že vlastně naše tělo obsahuje někde kolem 20 000 protein kódujících genů. Můžeme se bavit, jestli je to 23 000, 22 000 a tak dále, ještě tam je někde, lítá tam asi tisícovka, ale to číslo je poměrně přesný. Mimochodem, když se to odhadovalo, Nobelkáři se vsázeli před zveřejněním lidského genomu, kolik to bude, tak ty konzervativní odhady byly kolem 100 000. Takže to byla těžké zklamání, že organismus, který posílá rakety prostě do vesmíru, má jenom 20 000 genů, protože my třeba pracujeme s prvoky, který mají 30-40 000 genů. Jo? Takže v tomhle směru si s náma vůbec nezadají. No a právě, že tyhle ty organismy, které v sobě máme, mají mnohem víc sumárně. Řádově stokrát, to znamená někde kolem 2 milionů protein kódujících genů. A to bych řekl, že je jeden z takových take-home messages, který bych rád, abyste si odnesli. Protože když je v nás 20 000 lidských protein kódujících genů a 2 miliony nějakých dalších, tak jisté je jedno, že oni se transkribují a ty proteiny z nich se dělají. Nemusí to být z těch 2 milionů, ale bude to určitě z 90%. To množství těch proteinů, který se dělá, je strašně nízký. Víceméně pod možná detekčním limitem ještě současných mass spectrů, i když i tam ten progres je obrovský. A co v nás tyhle proteiny dělají? Co v nás dělá 2 miliony bílkovin? Jo? Samozřejmě, že dělají biznis těch bakterií, se starají sami o sebe. Ale zároveň ty bakterie, my jsme jejich hostitelé. Takže co, jak na nás pracují, bych řekl. To je teď věc, která začíná být strašně zajímavá. Takže co je lidský mikrobiom? Všichni symbiotický, komensálový a parazitický mikroorganismy v našem těle, víceméně ve všech orgánech, kde budete hledat. Není to tak úplně ve všech. Byly články v Science o mikrobiomu lidského oka a mikrobiomu dětského oka a tak dále a dětské krve. Jo? A ukázalo se, že to byly kontaminace na sekvenační facility. Ale vyšlo to v Science. Jo? Ten hype o tom mikrobiomu je obrovský a když přijdete se silnou hláškou kolem mikrobiomu, tak se můžete dostat do nejlepších časopisů. A došlo to do bodu, že se sešli takový korifejové tohoto z toho výzkumu a vyzvali v Science ke schlazení, ke sklidnění situace, aby jsme prostě to nehnali příliš. Takže buďte trošku opatrní v těch, co se vždycky objeví horkého. Takže tady jsou nějaký ty velký čísla, většinou v sobě máme bakterie, trošku archeí, hodně hub, a to budu ještě možná se k tomu za chviličku vrátím, viry nepočítáme, že jo, zatím to ani dost dobře není možné. Prostě jsme zoologický zahrady chodící. Kolik je to druhů bakterií? Podle 16 sRNA, podle který teď běží ty testy, je to 3000. Každý z nás, to je sumární lidský mikrobiom. A představa taková ta gastroenterologů a tak dále, že jsou určitý typy mikrobiomů, je pomalu opouštěná a to paradigma v současné době je 7 miliard lidí, 7 miliard mikrobiomů. Takže ta informace z toho je komplikovaná, bude těžký najít v tak složitým systému, v tak dynamickým jasný pravidla. Ale děje se. Někdo říká, že to je až 10 000. Tady jsou, co to jsou záč, jo? Většinou jsou to prostě dvě skupiny, Bacteroidetes a Firmicutes.
Pak občas to budu prokládat, aby pro mikrobiom, že jo, není vlastně dobrý téma na přednášku, jo, abych ukazoval mikroby, oni všichni vypadají stejně, takže to občas prokládám hláškama, třeba co je bláznivýho o tom, uvidíte, jak se to bude objevovat. No, tady při každém polipku, sexu, že jo, vyměňujeme spoustu bakterií, dotaz je, jak dlouho v nás jsou. Většinou se vrátíme na ten náš mikrobiom velice rychle. Ten partner nebo zase to tolik neovlivní. Jsou obrovské rozdíly mezi těma mikrobiálními druhy, až 10 milionů násobný, takže je to jako v každém ekosystému, jsou tam jasně dominující druhy, až extrémně, a potom velice vzácné druhy. Ale ty velice vzácné druhy se tam z nějakého důvodu perpetuujou a jsou schopní vylítnout za určitých okolností a změnit celou tu scénu. No a to víte, že máme i zlobiče v sobě, že? Možná to bylo šťastný vypnutí toho světla, ne? Nebo ne? Tadyhle pár dalších momentů, jo, že ono je, světlo se nemá vypínat večer, že jo, lidi usínají, ale teď jsme všichni čerství ještě a ty letadla nás taky jako nenechají usnout. Tadyhle pár zase vtipných, proč máme pach z úst ráno? No, protože se nám namnožily anaerobní bakterie. Proč někdo přitahuje, když vidíte to teda, že jo, jako parazitologové si toho všímáme, přitahuje komáry a zatímco na toho souseda nejdou. Je to prostě pachem kožních bakterií, který dotyčnej má. Bakterie dovedou spoustu věcí, regulují náš krevní tlak, což mi přijde úplně fascinující. Syntetizují pro nás věci, vitamin K, nebo syntetizují bázy, obskurní bázy kyozín v tRNA. A jenom pro ilustraci, teď jeden klučina u nás má grant na to, jestli trypanozomy, když napíchá do myši velice patogenní trypanozomy, o kterých víme, že ve chvíli, kdy jdou do krve, do 5 dnů myš je mrtvá. Nejsou na to výjimky, jo? To fakt nechcete mít v krvi. Ale ve chvíli, kdyby napíchal do bezmikrobních myší, tak ty trypanozomy by se neměly chytit, protože pro ně je esenciální tady ta báze kyozín a tu syntetizují bakterie. Takže trypanozomy si berou, lidský organismus taky potřebuje kyozín, ale není pro něj esenciální. Zatímco pro trypanozomy je. Takže bezmikrobní myši by neměly namnožit trypanozomy. A zdá se, že by to tak mohlo být a byla by to pecká. Potom jsou krásné specifické záležitosti. Jako Japonci mají bakterie, jenom Japonci, který jim pomáhají trávit suši. Protože suši představuje někde 2% historicky, 2% jejich potravy. My, když si dáme suši tady, teda ty řasy zabalený, tak z nás vyjdou. Prostě nejsme schopni z nich extrahovat nějakou energii. Takže tenhle ten evoluční tlak v Japonsku prostě usídlil nějaký, jsou to evidentně mořské bakterie v jejich střevě. Papuánci zase mají jinou skupinu bakterií. Jo? Jsou případy myší, pouštních myší, které žerou v Arizoně velice toxické plodiny. A když se tyhle ty plodiny, tyhle kytky dají laboratorní myši, tak ji okamžitě do pár hodin zemře, protože jsou toxický. Ale když se vezme mikrobiom z těch pouštních myší, dá se do té laboratorní myši, tak ona krásně zmetabolizuje ty toxíny a jede v pohodě. Takže ten mikrobiom rozšiřuje niky, odevírá niky pro organismy. Takže další důležitá informace je, že jak tady sedíme, tak se lišíme samozřejmě minimálně geneticky. Bude to někde v jedné z tisíce bází, jo? Možná to víte patrně někteří z vás líp než my, než já, kdyby tady byl Papuánec, tak to bude ve dvou a tak. Je to minimálně. Zatímco v tom mikrobiomu, tady v místnosti se můžeme lišit až v 50%. Takže ten rozdíl je dramatický. A když si zase vrátím k tomu obrovskému množství genů, který ty bakterie nesou, tak pokud máme takhle veliký rozdíl v mikrobiomu, tak máme veliký rozdíl i v těch bakteriích, v těch proteinech, které oni nesou. K tomuhle se možná vrátíme, že jo, že jaký impact
může mít způsob podobu na, na dětský mikrobiom. A ukazuje se, že třeba ten dětský mikrobiom se stabilizuje někdy kolem mezi prvním a druhým rokem života. A pokusím se v pár slidech ukázat, jak je to důležitý pro z hlediska teda možná medicíny, si myslím. Kde se vyskytuje, že jo, tak celkem nepřekvapivě tohle jsou věci, které jistě z vás nikoho nepřekvapí. Sekvenuje se. Jo? Když Američani řekli, osekvenujeme 1000 mikrobiomů, tak Číňani řekli, osekvenujeme 10 000 mikrobiomů. Jo? Takže zhruba takhle to funguje a prostě sekvenuje se, sekvenuje. No a tady ke ten slide, nevím, proč jak je dlouhý, tak že to takhle naskakuje, tak to rychle proklikám. Prostě mikrobiom byl asociovaný a je asociovaný se spoustou chorob. A tohle je část. Kdyby to byla pravda, jo, tak je ještě důležitější, než se vás snažím přesvědčit. Jo. Já bych byl opatrný. Ale prostě jsou práce v Cell, které třeba spojují mikrobiom s autismem. Nebo vysvětlují autismus na základě mikrobiom. Že autisti mají úplně posunutý mikrobiom. Jenomže, jo, a nacházejí v mozku, těch autistů nacházejí bakteriální proteiny v nepatrných množstvích, ale prostě v kontrolách nejsou. Jenomže to může být tím, že prostě tyhle ty autisti jí úplně omezenou stravu a ten mikrobiom si prostě takovýmhle způsobem předpřipravují. Takže to nemusí být kauzalita, jo, úplně. Musí být člověk opatrný. Ale každopádně, jo, ukazuje se AIDS, tady jenom vždycky, když mi padne na něco oko. AIDS, tak jsou studie, že ženy s určitým typem mikrobiomu mají mnohem větší šanci dostat AIDS při sexuálním styku s infikovaným partnerem, než ženy jiného typu mikrobiomu a podobně. Mikrobiom, ještě jeden slide, mikrobiom je všude. Já jsem se teď vrátil z Curaçao před týdnem a tam parta lidí prostě brala řasy, korály a drtili je a ze všeho dělají mikrobiom. Jo? Protože je to v podstatě vlna určitá, dostanete na to peníze, ale nakonec proč ne, přináší to zajímavý data. Takže když vezmete drozofilu, samečka a zbavíte ho mikrobiomu, tak ho samičky naprosto odmítají. Vůbec se s ním nebudou bavit. Je to totálně sfrustrovaný samec, který někde prostě uhyne jako v té falconce. Když vezmete myš a to je silná informace a je už několik let stará, vezmete z obézní myši mikrobiom a dáte ho do štíhlý myši, tak ona sloustne. Když vezmete ze štíhlý myši mikrobiom a předáte ho do té obézní, tak ona zhubne. Tohle to oběhlo média, že jo, to byla opravdu jako hlavní zpráva. Pro farmaceutické firmy tohle to je jak úplně prostě, to jim musí protáčet panenky, jo. O jaký jde peníze, že jo. Tenhle svět chce dvě věci. Žít dlouho a zhubnout. Jo? Takže tady by bylo řešení. Jenomže se ukazuje, že mikrobiom myší je něco úplně jiného než mikrobiom lidský a zatím to nefunguje. Samozřejmě klinický pokusy na tohle to zatím neběží, ale vím, že běží neoficiální pokusy a jako nehubnou. Jo? Kdybyste měli hubnoucí lejno, tak prodáte každý za $1000. Tady to je rozložení toho mikrobiomu. Vidíte celkem, že se liší ty populace, druhy, které nacházíme v různých částech našeho těla, poměrně dramaticky. Jsou tam gender specific, jo? To určitě někdo rozvine tohleto. Prostě je to zase komplexita, která má zajímavý potenciál. Ten mikrobiom je dál ještě, aby se věci komplikovaly, je evidentně kontrolovaný geneticky. A o tom se ví velice málo. Mně se podařilo dohledat hrozně málo informací. Samozřejmě je to dělané na těch
dvojčatech, twin, a to jednovaječnej, dvojvaječnej, porovnávání jejich mikrobiomu a tak dále. A ukazuje se, že tam je nějaká složka genetická, která ovlivňuje, jaký mikrobiom se v nás vyvine, takže to není jenom maminka a porodník, kdo ovlivňují náš mikrobiom, že maminka při přirozeném porodu, porodník při císařském řezu, ale že to bude i genetika, prostředí a tak dále. Nějaký Christensen-láce se tam objevují stále. Tady je vlastně to, co jsem říkal. Co tohle teda všechno znamená, je na snadě. Autotransplantace nebo transplantace mikrobiomu. Že? Prostě proč si, když mám špatný mikrobiom, proč si nevzít od někoho lepší? Navíc v podstatě zadarmo. Takže věci se začaly, dostalo se to do bodu, když si to tak jako trošku zagooglujete, kdy opravdu jsou proponenti, kteří říkají, je třeba vyměňovat si mikrobiom a je k tomu třeba jenom mixer a trubička. Jak si dovedete asi představit, že jo, doma. Jo, jsou na to postupy prostě, mixer, trubička a už to běží. Takže FDA, Food and Drug Administration, si řekla, tohle to není dobrý, a aby se nám to příliš rozšířilo, a povolila teda autotransplantaci na Clostridium difficile, která teda v posledních letech zasahuje až 450 tisíc Američanů a 25 tisíc jich umírá. A Clostridium difficile je rezistentní na antibiotika, jsou to častý, že jo, infekce v nemocnicích a tak dále. A ukazuje se, že transplantace mikrobiomu v 80 až 85% je řešení. Jenomže FDA zároveň rok předtím dala status, nevím, kde to tady je, stolice, status Investigational New Drug. To znamená, že každý lékař v Americe, aby mohl dělat autotransplantaci, musel vyplňovat obrovský papíry. Já jsem dokonce oponoval práce, kde popisovali, že to trvá 5 hodin. 5 hodin vyplňování papíru, aby mohl dělat autotransplantaci. A ty lékaři vlastně to odmítali. Říkali, že to není prostě, že do toho nejdou. Takže FDA udělala velice vzácnou věc, aspoň z toho, co jsem pochopil, a dala waiver, to znamená, aniž by změnila ten status lejna, ale pro použití Clostridium difficile neplatí. A ty lékaři nemusí vyplňovat ten papír. Ten outcry byl tak silný, že FDA ty pravidla změnila. Jo? Takže to si myslím, že je ukázka určitýho trendu. A pak běží hlášky jako hej, FDA, koupis, no to je drak, a tak, že jo, na internetu. Já nevím, možná to víte vy, je u nás Lejno stále majitelem dotyčného? Může ho nelékař předat sousedovi? Ví to někdo? Z toho, co vy můžete? Se u nás dělají. Je to osobní údaj. Je to osobní údaj, jo. No. Ale transplantace se dělají. Transplantace se dělají, jo, ale ty jsou v lékařském prostředí. Jestli prostě můžu stále legálně namixovat něco, že jo, doma a dát to někomu. Jo, z toho, co vím, tak ano. V Americe je to nelegální, je to prostě naprosto nelegální. Podle toho, co vím, tak v Čechách by to ještě mělo být legální. Jo, a tím se dostáváme samozřejmě tady k tomu, nevím, jestli jste to chtěli. V zásadě tady je ten Open Biome, opravdu expanduje, je to v současné době seed bank stolice, jo, samozřejmě najdete, že můžete dostat opravdu best quality stuff, don't have among the best and brightness, prodat se dá všechno, že jo, ale každopádně těch transplantací, fekálních transplantací přibývá, zejména teda v souvislosti s tím Clostridium difficile, toto prolomilo. Ono to bylo dokonce v bodě, a opravdu ty práce, to jsou seriózní práce americký, který říkají, ten vývoj byl takový, že fekální transplantace byly objeveny v 50. letech. Byly publikované práce a tak dále, byla jasně ukázaná jejich benefiční v některých teda gastrointestinálních chorobách, jejich benefiční vliv,
pak úplně zmizeli, nedělali se 20 let a byli znovu objevený v 80. letech, velice opatrně, jenom prostě pár nadšenců v amerických klinikách. A jenomže ty ukazovali právě, a pak ten efekt teda na to Clostridium difficile, 500 000 infekcí, že jo, je hodně. A dostalo se to do bodu, že se říkalo, je to stejný, prostě ta frekvence je tak nízká, neodůvodnitelně nízká, jako kdyby jsme měli antibiotika a prostě jsme je nedávali lidem. A oni by umírali. Ale prostě ty antibiotika by jsme jim nedávali, protože jsou eko. Jo? Takže až do tohohle bodu se ta diskuze dostává ve Spojených státech a snaží se teda celá řada lidí ty fekální transplantace zesílit. Jinak, prosím vás, jedna výhoda je, že já jsem vědec a můžu říkat, co chci. Jo? A nikdo neumře. Tím se liším od vás. Jo? Takže berte to zase všechno trošku s rezervou, co tady říkám. Ale v zásadě všechno se snažím, aby teda platilo. Takže můžete dělat predikce různý a je na to společnost crowdsourcingová Ubiome. Já jsem se tam za $80 nechal sekvenovat mikrobiom už tady v roce 2013 a ty výsledky mě celkem potěšily, jo? Hlavně teda, že mám diverzní mikrobiom. Jo? Což celkem není tak překvapivý, protože jim úplně všechno po světě, kde cestuju. Mimochodem hledá se korelace mezi příjmem a korelace mezi diverzitou mikrobiomu. Příjmem, čím máte vyšší příjem, tím máte vyšší mikrobiom. Jo? Tím nechci nic implikovat ohledně mýho příjmu, ale je to způsobený tím, že lidé víc cestují, jí v etnických restauracích, jí pestrou stravu. Jo? Zatímco prostě někdo chudej, kdo chodí do McDonaldu, prostě se pohybuje třeba v Talike někde, v této sféře. Jo, takže to mě celkem potěšilo. Každý ekosystém, a je to střední ekosystém, chcete, aby byl diverzní. Čím je? Všichni vědci, kteří studují mikrobiom, se shodnou v tím, diverzita je dobrá. Jo? Protože ten mikrobiom i po zásahu antibiotiky a tak dále bude mít větší tendenci se vrátit do původního stavu. No, ale teď jsem se nechal, téměř bych řekl, když to chci vyhecovat, tak kvůli téhle přednášce jsem si poslal stolici znovu do Kalifornie a poslali mi výsledek nedávno a tadyhle ho máme, ten už je jako, bylo to taky podstatně dražší, ale víc dat, takže tadyhle máte už celou řadu, budeme, já ty slajdy jenom proběhnu, protože čas běží, ale celkem jsem spokojený, to, co bych tam nechtěl mít, to tam není a to, co bych tam chtěl mít, tam celkem je. Bez toho, abych prostě chodil do detailů, tady tohle jsou patogení, že jo, jsem na ně negativní, takže nemám ani ty Clostridium difficile a tak dále. V zásadě bych mohl být dávce lejná, ale uvidíme za chvilku, že přece jenom ne. Tadyhle zase jsou tady vždycky asociace, inverzní asociace s Crohnovou chorobou, IBD a tak dále. Takže já celkem nemám žádný problémy tohohle z toho charakteru. Občas mám něco málo, takže jsem dokonce to posílal ještě Helence Tlaskalové, která opravdu dělá mikrobiom a imunologii, aby mi to pomohla interpretovat. Tady, proč mám těch málo, proč mi tady svítí vykřičničky a ta interpretace je tadyhle. Takže za první nemám žádný patogeny, což je vždycky dobrý, že jo? Pak mám nižší ruminokokus a butyrivibrio. To je asi nejhorší zpráva. Měl bych mít míň short chain fatty acids, což je vždycky ty je dobrý mít. Dostáváme je od bakterií, tak to nevím, to si budu muset ještě dál naštudovat. Já jsem to opravdu dělal předevčírem. Mám nižší tyhle ty tři, což by mohlo znamenat nižší příjem jednoduchých a komplexních sacharidů, což je dobře, což je velice dobře. Jo. My chceme mít, nebo aspoň to je moje interpretace, my chceme mít bakterie, které nám vytáhnou z naší potravy co nejméně energie. Jo. Protože nízký metanobakter, což je hydrogen consuming bacterium, tak mají ho vysoké hladiny anorektický pacienti. Protože u anorektických pacientů se ten mikrobiom vytváří tak, aby extrahoval co nejvíc
energie z toho, z potravy, protože je jí málo. Jo? To je ten, vždycky takováhle vazba. Takže já chci bakterie, které pro mě budou špatně pracovat. Jo? Jinak tady, co tu ještě máme dál. Já vlastně jsem se v tom taky... jasně. Jo, to je v pohodě. Lower butyrovibrio, ten třeba vůbec zatím jsem nenašel žádnou asociaci. Takže dá se v tom hledat, dá se z toho něco zjišťovat a tak dále. Když se podíváte na ten Open Biome, tak zjistíte, že jenom 10% lidí, kteří mají zájem darovat lejno, ho opravdu mohou darovat v nemocnicích, teda ve Spojených státech. Jinak ty aspekty klinici to asi jako budou vědět. Prostě když jdete darovat krev, tak se o vás hezky starají, že jo, posadějí vás a tak dále. Vy se cítíte dobře, dostanete nějaký bodíky a tak. Když jdete darovat lejno, že jo, jak se cítíte, kdy dokážete to hned, jdete za den, prostě, jo, zamyslete se nad tím, je třeba pracovat jako na tom, zvednout morálku těm dárcům. Povídal jsem si s gastroenterologi, a tam byla zajímavá studie nějaké dívčiny, normálně magisterská práce, která rozdala těm akceptorům, příjemcům fekálního mikrobiomu nebo tý transplantace formuláře a oni vyplňovali svoje dojmy a tak dále. V Čechách, jo, dělaný. A říkali, že to byl největší rozdíl mezi pohlavíma, které kdy viděli. To znamená, chlapům je úplně jedno, od koho to dostali. Ženy se o to zajímají a hlavně chtějí totální utajení. Jo? Všeho. Když ten doktor zmínil, no dneska to obzvlášť smrdí, tak tu paní to honilo prostě ještě jako měsíce tady ke ta hláška. Jo? Zatímco evidentně chlapům to bylo úplně fuk. Jo? Takže zajímavý prostě vnímání téhle věci mezi pohlaví. Proč byly těch 90%, proč bylo svým způsobem vyňatých z té databáze donorů? Protože mají buď střevní prvoky, dientamebu, blastocystis, nebo Clostridium difficile, který má až 50% Američanů v nízkých hodnotách. Mají rotaviry, mají hepatitis C, případně střevní helminty, těch je hodně málo. Že? Takže to není úplně snadný najít donory a zároveň teď už se to dělá tak, že se má osekvenovat ten donor a v zásadě by se měl osekvenovat ten příjemce, aby se vědělo, co se dává kam. A cenově to začíná být dostupný ve chvíli, kdy, myslím, že v Hradci Králový už tímhle směrem jdou. Ve chvíli, kdy se to zvládne, je tam pipeline a jsou tam bioinformatici, tak je to schůdný. Zajímavý, že není úplně shoda, kdyby se jako to lejno mělo darovat a tak dále. No a takže já bych se nekvalifikoval, protože mám tu tasemnici, že jo, a mám blastocystis hominis a mám, měl jsem dientameba fragilis, bohužel mě opustila tak. Úplně nakonec, jeden důležitý pohled, a ten jsem si opravdu nastudoval pro tuhle přednášku, antibiotika a mikrobiom, protože to budete vy rozhodovat a já si myslím, že to je strašně důležitá věc, aspoň z toho, co jsem viděl. Víme prostě antibiotika, jaký obrovský převrat způsobili v medicíně, jak prodloužili život, kolik miliard životů v zásadě zachránili. O tom není vůbec nejmenší pochyb, že jo? To je řečený tady. Jak otevřeli medicínu, některé zákroky, některé celé obory by nemohly existovat bez nich. Jenomže zároveň se stala věc, že my je nadužíváme. O tom není nejmenší pochyb. A podíváte se do řek, prostě, kolik je tam antibiotik, podíváte se do skotu a prostě všichni všude dostávají antibiotika. A v literatuře je, že do 3 let prodělá 80% amerických dětí zánět středního ucha, do 7 let jej prodělá 40% dětí až 6krát. A lékaři prostě samozřejmě logicky na tohle dávají antibiotika. Totéž zánět horních dýchacích cest. Prostě každopádně 60-80% amerických dětí končí na antibiotikách. Jo? A je to pochopitelné, jak tady jsem rozepsal,
v pořádku, jenomže teď v USA, to jsou data starý 2-3 roky, tak kolem 260 milionů předpisů antibiotik, neboli 850 na 1000 obyvatel ročně. Prostě antibiotika, boom, jdou. A teď je třeba si říct tu jejich odvrácenou stranu. A takže je to až 1400 dávek na 1000 dětí, což znamená, že do 2 let života dostane průměrné americké dítě 3 dávky, do 10 let 8 a do 17 let a 17 dávek do 20 let. Jo? Takže každý to ví, každý z nás bral antibiotika. Kdo nikdy neměl antibiotika? Je tu někdo, kdo může o sobě prohlásit, že nikdy nevzal antibiotika? Jeho mikrobiom by mě zajímal, jo. Klidně mi to řekněte potom, že jo, ale já bych se tím pochlubil, kdybych nebral antibiotika. No a zajímavý, že teda EU v tomhle směru hraje jako ve většině pozitivní roli a jsou tu mnohem striktnější pravidla v EU než ve Spojených státech na dávání antibiotik zvířatům, který končí v našem potravním řetězci. Jo? Veliký rozdíl. A zdá se, že to může mít opravdu dlouhodobý impact. Tadyhle matka a dítě už zajímavý. Teď, kde hledám konexe? Nebo já je hledám v literatuře, ale kde hledají ty věci, které se tím zabývají? Mezi obezitou a mikrobiomem a antibiotika. A já si myslím, že tam je strašně silná konexe, já tomu věřím. Matka a dítě při těhotenství dochází už v prvním trimestru k dramatickým proměnám mikrobiomu. Když byl mikrobiom z těchto těhotných přenesen do myší, způsobil jejich výrazný růst a hmotnosti a nárůst cukru v krvi. Prostě ten mikrobiom se mění, zintenzivňuje, zefektivňuje. Jo? Pálení žáhy. To je zajímavá věc. Já vidím, že běží mi čas, jo? Ale začínali jsme o 5 minut později. Jo? Helicobacter pylori. Byla za něj udělená Nobelova cena. Učili jste se o tom. Rakovina žaludku. Bum. Jasně. Úplně prostě nastala kampaň proti helikobakterům. A teď jsou špičkové věci v Americe, které říkají ne. Přehnali jsme to. Jo? Končí ano. Klesá nám rakovina žaludku, když ho eliminujeme, ale přibývá rakovin jícnu v důsledku nárůstu pálení žáhy. A to pálení žáhy nabíhá, když je eliminovaný helikobakter. Jo? A o tom by se dalo mluvit dlouho. Astma. Narůstá astma. Kanadské děti po antibiotikách v prvním roce života mají 2x vyšší riziko astmatu. To je opravdu ze jako špičkových kontrolovaných vědeckých prací. Jo? To nejsou žádný někde na internetu prostě Aeronet a tak. Jo. Paradoxně, zánět v žaludku způsobuje vředy a rakovinu, ale indukuje dendritické buňky, které ovlivňují T lymfocyty a tak dále. Takže je dobré mít helikobaktera v mládí, ale již méně dobré ho mít později. Jo? Takže to je složitá záležitost a je to teď veliká vlna, proti které se musí bojovat, protože prostě se nastavily parametry, aby byl eliminovaný. Hrůstá obezita. Jo, prostě je představa, že my jsme vystavení takzvanému statu, sub-therapeutic antibiotic treatment, a že náš mikrobiom je permanentně dušený antibiotikama, který dostává. A zejména, a tím se mění jeho diverzita, tím klesá jeho diverzita, což uvidíme na dalších slajdech. Jo? A co se děje je, že se u nás objevují bakterie, které extrahují mnohem víc energie z té potravy, než bylo dřív. A to nechcem, protože to je ten nárůst tady. Jo? Příjemci stát u myší měli 10% víc hmotnosti, ale až o 40% víc tuku než kontroly. Ten efekt je aditivní. Když máte víc antibiotik, tak se to zhoršuje. Expozice k statu v mládí u těch myší má trvalý efekt. Takže když si to projdete v dětství, tak to má efekt na ten mikrobiom trvalý. Stat indukované změny jsou přenosné z myši na myš. Prostě silný data. Takže antibiotika, chci prostě tady říct, opatrně s ním. Zejména u dětí první až druhý rok života. Vy každým antibiotikem jim měníte šance, zvyšujete šance, že dostanou některé ne zrovna úplně příjemné věci. Diabetes, celiakie, IBD, stejný příběh. Jo? Prostě dánská studie, 580 000 dětí po dobu 6 let, riziko vzniku IBD zvýšeno po antibiotikách, každá dávka zvýšila riziko 18%.
Takže každý předpis u malého dítěte má tyhle ty efekty, ale oni přijdou za 10-20 let. Takže za prvé až teď nás dohání, teď je zjišťujeme, a za druhý prostě pro kontext toho léčby toho pacienta jsou irrelevantní, jsou někde příliš daleko v budoucnosti. Ale já jsem si říkal, že by bylo dobrý se o nich zmínit. Jaký řešení? Získávání mikrobiomu od lidí nezasažených antibiotiky. Jo? To bude zajímavý, až budeme prostě od papuánců kupovat lejna. A směřuje to k tomu. Jo? Protože mají stovky druhů bakterií, které z vyspělých zemí vymizely. Získávání mikrobiomu od zdravých lidí, samozřejmě. Tadyhle je opravdu je méně diverzní, tadyhle máte prostě diverzitu amerického mikrobiomu a malavského a venezuelského. Jo? Takže samozřejmě, že ty Američani se dožívají mnohem delšího života než ve Venezuele a v Malavi. Jo? Nechci trivializovat tu záležitost. Mluvím se jenom o mikrobiomu. No a teď už pár vtipů úplně nakonec. Microbial capacity, jo, všechno se sekvenuje, tady to je takový oblíbený, jestli si pamatujete v Černých baronech ten plamínek takhle, jak mu škrtne u pšouku, tak vězte, že jenom 50% z nás je tohohle toho schopnej, takže museli prostě, ne každý herec by jim to zahrál. Potom jo, v tom filmu Last Emperor a tak dále, prostě Číňani věděli svoje. Tadyhle, samozřejmě tohle jsou věci, které vy víte, je krásná studie z loňského roku, kde se vzali, a to už je kontrolované, kde se vzali děti, které se narodili přirozeně a které se narodili císaře. Z těch dětí se bral mikrobiom každý den. Každý den. A potom se vzala třetí skupina a to byly děti, které se narodili císařem a dostali tu rekolonizaci, to znamená rodidla matky se vytřely gázou a potřela se jim pusa. A opravdu se velice rigorózně, myslím, že to bylo 6 a 10 dětí takhle srovnávaných. A opravdu se ukázalo, že tenhle triviální prostě korunu stojící tampon způsobil, že víceméně mikrobiom dětí, který takhle byly ošetřený po tom porodu, se vrátil do normální podoby. Jo. Geniální. Já si myslím, že by se to mělo dělat teď už seeding se to jmenuje. Jo? Ve Skandinávii se to dělá, myslím si, že už i tady někdo to zkouší. Mikrobiom dětí kojených a nekojených se také výrazně liší a tak dále. A na to nemáme čas chodit do detailů. Tady je pár, prostě furt se sekvenuje mikrobiom, srovnává se, co způsobuje kafe, kouření, co všechno má vliv na mikrobiom, že patrně je spousta věcí. No a pár vtipů tady už úplně nakonec, jo. Tak zaprvé můžete identifikovat, kdo, necháváme tady svůj microbial cloud, jo, každý 4 hodiny tady zůstanou vaše bakterie. Ta na tom microbiom, úžasně zajímavá věc, jo. Podívejte se na to, dá se zjistit třeba 2 roky, poté, co se mrtvola odendá z toho místa, vrah někoho zabije, zapomene ho tam, pak se pro něj vrátí, vyzvedne si ho. Ještě 2 roky potom se změnil mikrobiom v zemi, kde ležela to tělo. Jo? Fakt sympatický věci. Mikrobiom ovlivňuje účinnost terapie rakoviny. Jo? Při léčbě tlustého střeva, rakoviny tlustého střeva byly dramaticky odlišný výsledky u jedných léčiv a u některých skupin pacientů. Teď to propojili s mikrobiomem a zdá se, že to je ten hlavní hráč. Takže až se bude vybírat léčiva pro některé typy rakoviny, tak se bude sekvenovat mikrobiom. Typický číslo Science, teď že jo, měsíc starý, prostě 2 papery o mikrobiom. Tam je prakticky v každém Science je jeden článek týdně. Takže ty informace je hodně, valí se to, propojuje se všeho s autoimunitou a tak dále. Co obstojí v čase, uvidíme. No a teď už jenom ten parazitom, že jo? Takže jak se říká, není to, že nemusí na to být člověk genius, když víme, že mikrobiom nás takhle ovlivňuje, díky teda masivnímu sekvenování a interpretaci bioinformatických těch dat. Ale že máme ještě v sobě buď parazitom, nebo eukaryom. Jo? A já tomu říkám eukaryom. Většina eukaryotů v nás nejsou paraziti. To byl prostě ten koncept ve chvíli, kdy najdete prvoka nebo helminta, tak se ho zbavit, zlikvidovat ho. Jo?
A nakonec se to podařilo parazitologům a lékařům, hygienikům a vyhráli jsme tohleto. Jo, ale vylili jsme z baničky teda s vodou i dítě maličko. To jsme tehdy nemohli vědět. Já jsem ještě stále studoval prostě v konceptu, kdy je třeba každého takového prvoka vyeliminovat. Jo? Teď už si to nemyslím, samozřejmě názory jsou různý. Jeden z nich je, že jako ředitel parazitologického ústavu v zemi, kde už nejsou žádní paraziti, se snažíme vrátit zpátky, aby jsme vysvětlili naši existenci. Jo? Takže samozřejmě tomu se těžko brání. Takže ne všichni paraziti jsou jako zlí, že jo? Samozřejmě trypanosomum nebo plasmodium v krvi mít nechcete, i když u plasmodia už běží zajímavý studie. A mluvil jsem, holanděni infikujou lidi plasmodiem, což je jako docela ostrý, že jo? Plasmodium falciparum v nemocnici, prostě oni pak musí chodit. Teď měli zajímavou věc, našli se lidi, kteří odmítli se léčit, jo? Chtěli si to zažít prostě. Takže teď už všichni dobrovolníci, kteří na tohle jdou za dobře placený peníze, musí podepsat, že se nechají před ním a že se nechají vyléčit. A, takže tyhle si běží, protože jsou tam zajímavé implikace, ale není na to čas. Blastocystis, kamarád, vyloženě. Jo? Jsou studie v Dánsku, ten Serum Institute, kde ukazují, když máte blastocystis, máte nižší riziko, výrazně nižší riziko zánětu střev a tak dále. Takže blastocystis bych rozdával. Tadyhle je hygiene, už opravdu musím končit, old friends hypothesis, asi jste slyšeli, že jo, prostě ten dramatický nárůst některých chorob se nedá vysvětlit, nedá se vysvětlit genomem, nedá se vysvětlit, ten je stejný, že jo. Fenotypem nedá se vysvětlit, ten se tak dramaticky nezměnil. Chemii v našem prostředí, všema těma číslama na potravinách, ano, do jisté míry, ale nemoc, nemoc. Prostě dá se vysvětlit mikrobioma a eukarioma. Poslední slide, víceméně, distribuce autoimunitních chorob, kde jich máte hodně a kde jich máte zvýšené množství, a distribuce helmintů, úplně nepřekrývající se. Jo, takže a běží na to studie, mohl bych o tom samozřejmě mluvit dlouze. Jo, takhle vypadá, jinak to jsou prostě prvoci pomáhají. Jo, prvoci pomáhají trávit termitům dřevo, pomáhají krávám trávit prostě v těch jejich žaludcích. Jo. Takhle vypadá eukaryom lidského střeva v rozvojových zemích. Je pestrej, jsou tam, je to radost pro parazitologa. Takhle vypadá u nás. Tyhle ty ikonky jsou ještě menší a neustále se zmenšují. Tadle narůstá. Ta vyprázdněná nika proti těma ostatníma eukaryotama, který jsme zlikvidovali, protože dovedeme zasáhnout do jejich životního cyklu, dovedeme je terapeuticky na ně zaútočit, je obsazovaná plísněma. My máme mnohem víc plísní ve střevě, než bychom měli mít. Prostě je to vyprázdněná nika. Takže můžeme s tím něco dělat, že jo? A já říkám, že jo, no, takže prostě se infikuju, že jo, občas. To není, ta semnice je mediálně známá, jo, ale bylo toho víc. A jenom pro ilustraci, že jo, v literatuře třeba je, že roste o 22 cm denně, jo, tak můžu vás ujistit, že ne, mnohem pomalejc, jo. Dobrý den, teda produkuju 1 000 000 vajíček, ale hodně se to snížilo, takže asi stárnou už, údajně se dožívají 10 let, tak to je jenom tak prostě pod čarou. Snažíme se prostě snížit, změnit status celý řady parazitů na endosymbionty nebo na kontextuální parazity. To znamená, prostě když byl to parazit našeho dědečka, když žil po válce, a v zimě měl jenom to, co si zelí a tak dále. Jo? Měl nízkovitaminovou, nízkostopovou prvkovou stravu v zimě, tak opravdu nebylo dobrý mít těžkou zátěž střevních parazitů. Teď, když máme prostě v supermarketu zeleninu s nadbytkem všeho a vůbec naše potraviny obsahují nadbytek všeho, tak bychom se s nima měli podělit, s těma parazitama, protože oni nám za to něco vracejí. To je celá ta filozofie. Jo? A prostě hledáme, hrajeme si s tím. Tohle je výborná knížka, kdyby si někdo chtěl přečíst. No a tohle je moje laborka a na obranu, až budou dotazy, kdo na tom dělá tadyhle? Nikdo.
Jo? My děláme na něčem jiným, tohle je můj koníček. Ale dělá to tady ta holčina, která dostala teď 750 000 dolarů grant na právě studium infikování myší střevními helminty a sledováním, jak se mění mikrobiom, jestli bude diverzifikovaný a jak se mění jejich imunita ve střevě. A ty výsledky jsou zajímavé a je to běh na dlouhou trať, ale něco na tom bude. Takže díky za pozornost. Ty hlavní zprávy, které jsem chtěl říct, je, že mikrobiom je úžasně zajímavá a naše zdraví ovlivňující záležitost. Zároveň ho neustále dusíme antibiotiky. Antibiotika mají svoje nespochybnitelné opodstatnění, ale měli bychom s nima nakládat opatrně, měli bychom si uvědomovat, že měníme mikrobiom toho člověka, kterému ty antibiotika dáváme, zasáhne jakoukoliv prokaryotickou translaci to antibiotikum v jeho střevě a důsledky toho ten člověk může mít za 20 až 30 let, až naše praxe skončí. A ten třetí, že paraziti, a chci ještě jenom zdůraznit, mluvil jsem o střevních parazitech, nechceme mít parazity v mozku a v krvi, to je zatím nespochybnitelný, ale ty střevní, možná na tom něco je, že jak indukují naši imunitní odpověď, že bychom je měli vracet zpátky. Děkuju za pozornost. Přednáška nás všechny nepochybně zaujala, pobavila. Pan profesor poměrně významně přetáhl čas, nicméně bych rád dovolil aspoň jednu, dvě nejpalčivější otázky položit. Tak pokud máte, tak poprosím o rychlou otázku a stručnou odpověď. Já tam nejsem žádný příznivce těch výživových teorií, ale nechal jsem se před lety přesvědčit o tom, že je dobré ráno vypít Actimel, že se tím výrazně zlepšuje, já cítím úplně, jak mi to pomáhá, je to všechny šanci, že to mě... Ta stručná odpověď by byla, že ten Actimel obsahuje jenom několik druhů kultur, jo? Takže do toho mikrobiomu přihazujete, do těch tisíce bakterií přihazujete 2-3. Nevíte, do jakého kontextu je přihazujete. Ale já tvrdím, že přihazovat cokoliv je dobrý. Jo? Prostě je to primárně dobrý, nemůže to škodit, nikdo nepopsal, že mimochodem si reklamy, možná si pamatujete, že běžely reklamy na Actimel zrovna, podporováno studií Karlovy univerzity. Jo? To už je pryč, jo? Protože žádnou studií, to si vymysleli normálně. Takže Karlovka je za to nějak jako napadla a tak, jo. Takže není to podporováno studií Karlovy univerzity, ale doporučuji, určitě. Já bych si chtěla zeptat, jak ovlivňuje vegetariánství, No, nevím. Nevím, určitě to už nějaká studie udělala a já ji neznám. Takže nevím, je to dobrý dotaz. Myslím si, že určitě ho zjednodušuje, to jistě, ale určitě ne v míře, která by byla zásadní, protože jinak by to bylo v literatuře diskutováno. Takhle bych asi odpověděl opatrně. Ještě dáme poslední otázku. Můžu se jenom zeptat, jestli může to souviset léčení ketodietou třeba epilepsie? Ještě jednou, já vás neslyším. Jestli může souviset epilepsie to léčení ketodietou, vlastně se změnou toho mikrobiomu? Obávám se, že nedovedu odpovědět. Ne. Nemám informace. Je jasně v současné době mikrobiom spojovaný s neurologickými problémy. Jo? Že prostě tyhle lidi mají jiný mikrobiom. Právě diskutuje se, jestli je tam korelace nebo ne, ale bohužel netroufám si odpovědět. Tak jo, tak já děkuju. Děkuju vám především.